Miloš Hubáček Boj o Filipíny Část čtvrtá Jakmile se nepřátelské tanky objevily, jako první na ně zahájil palbu ze všech zbraní druhý prapor prvního pluku. Dva tanky náhle provedly prudký obrat, nepokračovali s dalšími 11 k postavením pátého pluku, ale zamířili plnou rychlostí přímo proti obrané linii druhého praporu. Pronikli jí, ale po dalších 50 metrech při přejezdu strmé terénní vlny se převrátily. Osádky i vezoucí se vojáci byli do jednoho postříleni. Ze tří šermenů, operujících s druhým praporem, byl na začátku japonského útoku na obrané linii pouze jeden. Ostatní dva doplňovali na pláži munici a palivo. Práce byla okamžitě přerušena. Oběma šermenů stačilo věc pláže jen několik desítek metrů, aby získali dostatečný výhled na postupujícího nepřítele a mohli zahájit palbu svými kanóny a kulomety. Další čtyři šermeny, bojující po celé odpoledne s druhým praporem pátého pluku, též reagovali blesku rychle. Jakmile se čelo japonské tankové skupiny objevilo na severním okraji letiště, vyjeli jim z druhé strany po jedné z ze zvletových strach drah v ústrety. Za jízdy pálili po nepřátelských vozidlech i pěchotě a jejich rozhodná akce způsobila, že část japonských pěšáků začala rychle ustupovat. Objevil se i střemhlavý bombardér námořního letectva a svrhl 250-kilovou pumu přímo doprostřed jedné japonské kolony. Zpočátku američní tankisté použili protipancéřové munice – ale brzy zjistili, že tyto granáty prolétají tankovými tanky, eh, japonskými tanky, aniž explodují. Nabili proto děla trhavými granáty a od toho okamžiku měla jejich palba zničující účinky. Lehké japonské tanky se po explozích rozpadaly a pěšáci přitisknutí ke jejich plátům byli roztrháni na kusy. Nicméně několik nepřátelských vozidel, Proniklo americkou linií a dostalo se až na výsadkové pláže, kde přejíždilo křížem krážem za zmatené střelby svých 37-militrových děl a palby ručních zbraní pěšáků. Netrvalo však dlouho a vozidla byla do jednoho zničena. Z celkového počtu 13 japonských tanků bylo 11 zničeno a jen dvěma se podařilo ustoupit zpět pod ochranu džungle a korálových pohorků. Stejně dopadla i japonská pěchota. Zachránili se jen jednotliví vojáci. Přestože hlavní japonský pokus o likvidaci spojeneckého přednosti neuspěl, ve zbývajících denních hodinách a v noci Japonci podnikli ještě několik protiútoků. Z toho dvakrát za podpory tanků. Vždycky však byli odraženi. Pravidelné osvětlování celého prostoru osvětlovacími granáty. Vypalovanými lehkým křižníkem honolulu a třemi torpédoborci hlídkujícími u pobřeží, situaci námořním pěšákům do velké míry ulehčilo, neboť umožnilo včas odhalit jakýkoliv pohyb nepřítele. Velitel první divize, generál Major Rappertus, který se zatím zdržoval na palubě velitel, velitelské výsadkové lodi Mount McKinley, využil noci z 15. na 16. září k přísunu munice a pitné vody k fronty a odvozu raněných. Do tohoto úkolu byly zapojeny všechny obojživelné traktory a obojživelná vozidla DUKV. Především dodávka vody se bez přehánění stala otázkou života a smrti. Námořní pěšáci bojovali po celý den za situace, kdy situace, kdy teplota ve stínu dosahovala až 46 stupňů Celzia, a úžeh a vyčerpání oslabovaly útočící jednotky stejně jako zbraně nepřítele. Ukázalo se, že přes všech veškerou dokonalost, kterou se příprava operace vyznačovala, některá přehlédnutí mohla mít velmi vážné následky. Voda byla bojujícím vojákům dodávána v barelech o obsahu 250 litrů, z nichž mnohé byly předtím užity k přepravě nafty a olejů. Protože nebyly řádně vyčištěny, voda odporně páchla a byla téměř nepoživatelná. Uvnitř jiných barelů, které nebyly zcela naplněny, se v tropickém horku již po pár hodinách objevila res. Takovou vodu vyprahlí námořní pěšáci polikali jen s obrovským sebezapřením, působila jim žaludeční křeče a záchvaty dávení. Jak poznamenal jeden z důstojníků tankového praporu v den D pěšáci přední linii prosili o vodu jako umírající muži. Problém s pitnou vodou byl úplně vyřešen až poté, když ženisté instalovali na předmostí destilační zařízení. 16. září v 8 hodin zahájila první divize námořní pěchoty na Peléliu útok po celé délce fronty. V 10 hodin se přemístil na ostrov generál Major Rapertus, a převzal přímé velení dalších operací. Na severu první pluk nastoupil proti nepříteli dobře opevněnému na, ve skalách Umur Brogolského hřebenu, ve střední části fronty pátý pluk obsazoval letiště a na jihu sedmý pluk dokončoval obsazení jižní části ostrova. Na všech úsecích se Japonci zuřivě bránili a jen díky podpoře dělostřelectva, tanků, letectva, lodních děl a raketomety vybavených člunů se dařilo metr za metrem postupovat. Japonské bungry a pevnůstky námořní pěšáci likvidovali plamenomety, bazukami a náložemi výbušnin a tam, kde narazili na obzvlášť tvrdou překážku, pomohla těžká děla bitevních lodí. 18. září mohl ohlásit velitel 7. pluku, Generálu Rapertusovi, že svůj úkol splnili. Obsadil celou jižní část ostrova, přičemž zcela zničil elitní japonský prapor, který se v tomto prostoru bránil. Ani jeden Japonec nebyl zajat. 2609 jich padlo. Sedmý pluk, bojující bez jednoho praporu, měl 47 padlých, 414 zraněných. A 36 nezvěstných. Na první pohled zaráží nepoměr strát, zejména když víme, že námořní pěšáci útočili na dobře opevněného nepřítele, disponujícího značnou palebnou silou. Vysvětlení je nutno hledat jednak v tom, že američané maximálně využívali podpory těžkých zbraní, letectva, plamenometů a ničivých náloží, a jednak v tom, že na Peleliu bojovala jedna z nejzkušenějších amerických divizí. Ale boj o malý tichomorský ostrov ještě zdaleka neskončil. A když první divize sečetla o několik týdnů později své ztráty, byl obraz mnohem pochmurnější. Na středním úseku fronty pátý pluk ve dnech 16. a 17. září obsadil letiště a poté pokračoval v postupu do východní části ostrova. 21. září tam vyčistil od Japonců velký poloostrov a v dalších dvou dnech několik blízkých ostrůvků. Již 19. září mohl prapor mořských včel začít v prostoru letiště odstaňovat trosky, miny, scepiny a když byly následujícího dne přivezeny těžké stroje a stavební materiál, zahájili morské včely opravu vzletové dráhy prostíhače. Za 72 hodin už byla 1200 metrů dlouhá a 85 metrů široká dráha plně provozu schopná. Nejtěžší úkol stál od počátku operace před prvním plukem plukovníka Palera. Do jeho operačního prostoru zasahoval od severu hrozivý umurbrogolský řeben a tam se nacházelo centrum japonské obrany. 16. září ráno první pluk zahájil generální útok koordinovaný s postupem pátého pluku. Prvním úkolem bylo osvobození roty K kapitána George Hanta, která se v dopoledních hodinách dne D, vyrvala Japoncům z rukou a obsadila strategicky významný bod na západním pobřeží a pak zůstala po celých 30 hodin odříznuta od hlavních sil pluku. Podařilo se to v odpoledních hodinách, ale po setmění Japonci vyvinuli zoufalé úsilí, aby strategickou výšinu dobili zpět. Za, z ní totiž mohli s přehledem ostřelovat obě bílé pláže, na kterých se zatím naschromáždila spousta vozidel, munice, zásoby vojáků. První pokus o znovubítí bodu učinili ve 22 hodin, kdy po přípravné minometně palbě jich na 500 vyrazilo k protiútoku. Obránci výšiny kosili jejich řady ze všech automatických zbraní, které měli, zatímco dělostřelstvo a minomety pokrývaly děsivou podpůrnou palbou před polí před linií obsazenou ze všech sil se bránícími hantovými muži. Jen asi 30 Japoncům se podařilo linii proniknout, a ti byli zabiti v zuživém boji muže proti muži. Další silná skupina Japonců se pokoušela prodrat na, korálo, na korálovou na výšinu z boku od pobřeží. Tam však zasáhli jiné oddíly námořních pěšáků a ničili je palbou kulometů a termitových granátů. Ve dvě hodiny v noci japonský protiútok skončil zdrcující palebná převaha američanů rozhodla. Po rozednění jen před obranou linií roty K leželo na 350 zabitých nepřátelských vojáků a mnoho dalších padlo za oběť podpůrné minometné a dělostřelecké palbě. Rota K byla v ranních hodinách stažena a vystřídána, ale z 235 mužů, se kterými se kapitán Hunt před dvěma dny vylodil, se vrátilo do týlu jen 78. 17. září plukovník Paler vyslal do útoku všechny tři prapory svého pluku. Brzy však třetí prapor narazil na nepřekonatelnou překážku. V cestě mu stála silně opevněná skupina japonských palebných postavení z 12 bunkry a velkou pevnůzkou se stěnami ze spevněného betonu o síle 120 cm. I tato opevnění unikla nepoškozena před invaznímu ostřelování. O pomoc byla rádiem požádána bitevní loď Pensylvánia. Trpevé její 356 mm protipancéřové a tříštivé granáty dokázali japonský opěrný bod rozbít. Tanky a polní dělostřelstvo zničili zbývající opevnění. Až poté námořní pěšáci dosáhli jižního okraje, u Mur Brogolského hřebenu. Ještě do večera první pluk vyřadil za pomoci tanků, plamenometů a bazuk 35 nepřítelem obsazených jeskyní. To byl však teprve začátek pracného a namávaného dobývání hlavní zóny japonské obrany na Peléliu. Další postup byl pomalý a byl provázen velkými ztrátami. Boj na korálových řebenech posetých nepřátelskými postaveními měl nespočet záludností a obtíží. Nebyly tu žádné cesty, na nejvíc úzké stezky. Před japonskou palbou nebylo možno se skrýt, protože vyhloubit v tvrdém kola korálu ochranný okop bylo prakticky vyloučené. A tak se námořní pěšáci mohli chránit na nejvýš navršením pár uvolněných kusů korálu a přelámaných dřev. Ostré hrany tvrdé horniny jim rozdíraly oděv a obuv a po celém těle měly krvavé šrámy. Exploze každého japonského granátu nebo miny vymršťovala stovky ostrých korálových úlomků, které zraňovaly stejně jako kovové střepiny. Útok proti umurbrogolskému hřebenu přes všechny těžkosti pokračoval den za dnem velkou podporu poskytoval po celou dobu pěchotě tankový prapor, který se v den D vyrodil současně se třemi pěšími pluky první divize. Jeho šermeny se jen málo kdy stahovaly do týlu, vždy byli po boku pěšáků. V těžkém terénu se mnohokrát dokázali vršplhat i na místa zdánlivě nepřístupná. O intenzitě jejich bojového nasazení svědčila i spotřeba munice. Často ji museli doplňovat několikrát za den a někdy se mohlo pokračovat v boji jenom díky tomu, že osádky získaly munici ze zničených nebo poškozených tanků. Na Peléliu tanky skutečně tvořily z oddíly pěchoty dokonale spolupracující týmy. Nebyly vzácné případy, kdy tankisté podporovali pěchotu, nebo naopak i za cenu těch nejtěžších ztrát. Po jednom japonském minometném přepadu Zůstali z pěšího družstva, doprovázejícího četu tanků, naživu pouze dva muži. Ti však šli z tanky dál. Proto také nebyl během celé pele, peleliuské operace žádný šermen zničen přímým napadením japonskou pěchotou. Ani tomu nejfanatičtějšímu Japonci s náloží v ruce se nikdy nepodařilo dostat k tankům tak blízko, aby je mohli vážně ohrozit. Na druhé straně, tankisté nezůstávali pěchotěni zdlužní. V případě potřeby, a to bylo nesčísleně krát, riskovali svá vozidla i životy, aby pěšáky ochránili, a přitom prováděli ty nejnebezpečnější manévry. V nepřehledném terénu velitelé bojovali vysunutí ve věži, aby získali co nejlepší výhled a mohli co nejúčinněji zasahovat nebo jen tanky chráněné silném, silným pancéřováním, se mohli dostatečně přiblížit k nepřátelským kulometním vnízdům a ničit je přímou palbou. Osádka jednoho šermenu tak zlikvidovala 30 japonských bunkrů a opevnění během jednoho dne. Kolik set námořních pěšáků vděčilo tankistům za svoje životy, nelze spočítat. Ale při tomto způsobu boje platili tankisté tvrdou daň. Z 11 důstojníků tankového praporu jich zaboju o peléliu padlo 8 a jen 8 zůstalo na konci operace nezraněno. Na peléliu američané změnili dosavadní obvyklý způsob nasazení tanků a jak se ukázalo, výsledek byl překvapivě dobrý. Podle do té doby běžné praxe byla pěšímu pluku přidělována rota tanků a ta zůstávala s tímto plukem po celou dobu operace, bez ohledu na to, zda třeba bojoval v terénu naprosto nevhodném k nasazení tanků a nebo byl v záloze. Teď, i když základní systém přidělení tankové roty k pěšímu pluku zůstal zachován, mohly být jednotlivé tankové čety podle potřeby nasazovány i na úsecích jiných pluků. To mělo obzvláštní význam v případech, kdy bylo třeba rychle zaplnit mezeru vzniklou ztrátami, nebo když se některý úsek ukázal vhodnější pro užití tanků než jiný. Pátý den operace 19. září se ti z Japoncům, kterým se podařilo uniknout rychlému postupu námořních pěšáků obsazujících jižní a východní část ostrova, stáhli do oblasti umur Brogolského hřebenu, kde se od počátku nacházely hlavní síly plukovníka na zde měl být svěden rozhodující boj o ostrov. Podle rozkazu generálporučíka Inoueho se měl plukovník vystříhat zbytečných sebevražedných protiútoků, ale měl se bránit do posledního dechu v korálových jeskyních a především co nejdele američanům znemožňovat nebo stěžovat využití letiště. A dokud Japonci zůstávali ve svých opevněných postaveních na korálových útesech, mohli letiště stále ostřelovat. Generálmajoru Rapertusovi nezbývalo, než je odtud vypudit a zničit bez ohledu na zaplacenou cenu. Útok proto musel pokračovat. Den za dnem se námořní pěšáci drali korálovým masívem dál na sever, ale byl to jeden z nejtěžších bojů, jaké zatím v Tichomoří podstoupili. Stalo se, že po celodenním boji pluk postoupil o pouhých 80 metrů. Úporná japonská obrana až žhnoucí tropické slunce si vybírali krutou daň. Navíc se nad celým ostrovem znášel nesnesitelný zápach rychle se rozkládajících mrtvých těl, která v počátečných dnech bojů nebylo možno dostatečně rychle pohřbívat. Aby zabránili epidemiím, Obrovská mračna much se vrhala na mrtvé i živé. Vyslali američané na ostrov hned po vylodění tři 15-členná sanitní družstva, vybavená přenosnými rozprašovací DDT. Ale brzy se ukázalo, že jde o úkol i nad jejich síly. Proto o několik dní později nízkoletící letouny rozprášili DDT nad celým ostrovem a zvláštní protimalarijní oddíl s mohutným rozprašovačem instalovaným na nákladním vozidle projel bažiny a všechna místa největší koncentrace nebezpečného hmyzu. Stejně tak byly směsí DDT a kerosenu posypány protimoskytové sítě, pod kterými vojáci spali, vysutá lože, stany i později postavené ubikace šlo o první rozsáhlé použití DDT v bojových podmínkách a závěrečná zdravotnická zpráva konstatovala, že se neminulo účinkem. 22. září námořní pěšáci pronikli po levé straně u muru hřebenu hluboko do severní části ostrova a na jednom místě, aniž to v tu dobu tušili, je dělilo pouhých 100 metrů od velitelského stanoviště plukovníka na Kagavy. Do cesty se jim však postavil hluboký kanion se sráznými stěnami a vražedná palba vedená z desítek dobře chráněných obraných postavení. Stávajícími silami již nebylo možno pokračovat s nadějí na úspěch. Aby zabránil zbytečným ztrátám, nařídil generál Major Rapertus stažení předsunutých oddílů. Pod ochranou kouřovou clonou se přiblížilo několik tanků a kryli ústop palbou svých kanónů a kulometů. Divize měla po osminech bojů 3946 mrtvých a raněných. Jeden pluk byl jako efektivní bojová jednotka vyřazen a ostatní dva podstatně oslabeny. Bylo zřejmé, že postup může pokračovat pouze po reorganizaci první divize, posílení jejího dělostřelectva a po příchodu čerstvých jednotek. 22. září večer první fáze Peleliuské operace proto skončila a spojenecké velení okamžitě zahájilo přípravy k druhé, závěrečné fázi. Když ráno 12. září začala děla lodní skupiny kontradmirála Oldendorfa, Odstřel, ostřelovat odstřelovat Peléliu, jiná skupina pod velením kontradmirála Williama Blendyho, sestávající ze dvou bitevních lodí, čtyřlechých křižníků a čtyř torpedoborců, se zaměřila na ostrov Angaur, ležící šest mil jihozápadně od Peléliu. Tento plochý, pouhé dvě a půl míle dlouhý ostrov, vybrali spojeneští plánovači ke zřízení letiště pro bombardéry. Původní plán operace Stalemate 2 určoval, že jako první bude obsazen Angaur a teprve potom Peleliu. Velitel výsadkových vojsk třetího loďstva, generál major Gillian Smith, však namítal, že útok na Angaur poskytne Japoncům dostatek času, aby Přesunuli z Babelthaupu, kde měli na 25 000 vojáků značné síly na Peléliu, ale bude li jako první napaden Peléliu, zůstane Angaur zcela odříznut a Japonci nebudou mít možnost jeho posádku posílit. Smysloví argumenty byly uznány za správné a konečné rozhodnutí stanovilo, že první útok bude směřovat proti Peléliu a 81. pěší divize, určená k výsadku na Angauru, zůstane na lodích jako záloha pro případ, kdyby se situace na Peléliu začala komplikovat a první divize námořní pěchoty potřebovala pomoc. Tebre až bude na Peléliu jasno, obsadí 81. divize Angaur. Protože vylodění na Peléliu proběhlo úspěšně a již v dopoledních hodinách následujícího dne dosáhla první divize tamního letiště, tedy hlavního cíle akce, a generálmajor Rappertus nežádal posily, velitel západního útočného svazu, kontradmirál Ford a velitel západních výsadkových sil, generálmajor Geiger se souhlasem viceadmirála Wilkinsna rozhodli, že o Peléliu se postará námořní pěchota sama, a 81. divize zaútočí na Angaur bez dalšího otálení. Velitel japonské posádky na Angauru, major Ushio Goto, měl k obraně ostrova k dispozici pouze jeden posílený prapor o 1400 muží. Generál poručík Inoue, totiž z původní početné posádky, stáhl koncem července značnou část k obraně Babelthaupu v domnění, že prvořadým cílem spojeneckého útoku bude spíš velký ostrov na severu než malý Angaur na jihu. Nicméně spojenická spravodajská služba předpokládala, že na Angauru jsou nejméně dva japonské prapory v síle kolem 2,5 tisíce mužů. Proto také bylo rozhodnuto vylodit na ostrově dva pluky. Major Goto neměl dost vojáků, aby bránil všechna místa na pobřeží vhodná k vylodění a i když rozmístil svoje síly tak, aby především kryly ty pláže, kde bylo nejpravděpodobnější, zůstávala linie obrany pouze provizorní. <kly> Proto daleko více spoléhal na přirozenou obranou bariéru, vytvářenou vnitru ostrova hustým tropickým pralesem a odtud hodlal ve vhodnou chvíli podniknout protiútok. Američané vybrali dvě invazní pláže vzdálené od sebe 2000 metrů červenou na severovýchodním pobřeží a modrou ve střední části východního pobřeží. I když se nářící, že z hlediska přiroze, přírodních podmínek to byla nejméně vhodná místa k vylodění na celém ostrově, byla vybrána záměrně ze dvou důvodů. Jednak se před nimi nenacházela pravidla s velkými potížemi zdovalávaná podmořská korálová bariéra a jednak Tady Japonci měli ve srovnání s ostatními plážemi jen slabé opevnění. Všude jinde totiž nechal Méor Goto vybudovat betonové bungry, rozmístil miny, protitankové ješky ze svařených kolejnic a zátarasy z osnatého drátu. Pět dnů byl Angaur ostřelován lodními děly a bombardován palubními letouny. Na všechna místa, o kterých se japonské velení domnívalo, o kterých se spojenecké velení domnívalo, že mohou skrývat japonská obraná postavení, dopadaly stovky granátů a pum. Před rozbřeskem 17. září ještě jednou obrátili bitevní lodi Pensylvánia a Tennessee, hlavně svých 24-356 mm děl, k tmavé linii Angaurského pobřeží. Dunivé exploze otřásaly ostrovem a zakrátko se přidaly hlavní baterie křižníků a torpedoborců a 20 mm a 40 mm děla, raketomety a minomety umístěné na 13 silně vyzbrojených pěchodních invazních člunech. V 7 hodin 40 minut přilétlo 40 palubních stíhacích bombardérů, které se zaměřily na prostor těsně za invazními plášemi a zasypali ho pumami a proudy střel. V 8 hodin 10 minut vyrazili obojživelné traktory s prvními vlnami výsadkových vojsk. Další vlny následovaly ve výsadkových pěchotných člunech. V 8.30 začaly přistávat obojživelné traktory a čluny s dvěma prapory 321. 321. plukovní bojové skupiny na Modré pláži a o 6 minut později se začala 322. plukovní bojovní skupina vyloďovat na Červené pláži. Ani na jedné pláži se američané nesetkali s japonskými obrannými postaveními. Nepřátelský odpor v počáteční fázi spočíval pouze ve sporadické palbě kulometů, minometů a ručních zbraní. Ta však nespůsobila vážnější škody když dostal major Goto zprávu o vylodění. Odeslal sice k východnímu pobřeží jednu pěší rotu, ale nepokusil se o protiútok většího rozsahu. Stále věřil, že hlavní síly útočníka si zvolí jižní pobřeží a tam také měl soustředěnou většinu svých vojáků. Nepokusil se o jejich přesun na sever, ale vyčkával. Za této situace američané rychle pronikli z plážej k okraji džungle. A teprve teď jim vznikly vážné potíže. Džungli nevedly žádné cesty. Zem pokrývala spleť padlých stromů, ulámaných větví a propletených kořenů. A potom zbrocení vojáci se prodírali hustým porostem, jen s obrovským úsilím. Na plážích se zatím začaly hromadit, hromadit další jednotky a válečný materiál. Byly vyloděny i první tanky, které se okamžitě vydali k linii fronty, ale brzy se ukázalo, že mají-li být postupující pěchotě vůbec co platné, musí jim v těžkém terénu razit cestu bůlozery. V poledne dne D již oba pluky 81. divize získali dostatečné předmostí a ve 14.30 generál major Miller nařídil útok na celé ostrovní frontě. Přes všechnu intenzitu námořního ostřelování a bombardování zůstala stejně jako na Peléliu řada japonských bunkrů nepoškozena a se jejich likvidací si musela poradit postupující pěchota sama. Přestože byli poprvé v boji, brzy si dokázali vojáci 81. divize vypracovat k ničení nepřátelských opěrných bodů účinnou metodu napřed zaujali postavení, ze kterých mohli vést palbu zručných zbraní. Pod jejíž ochranou clonou se přiblížil k nepřátelskému bunkru planem, plamenometčík. Jakmile hořící napalm začal orizovat střílnu bunkru a bránil japonské osádce ve střelbě, přiběhli ke stěně bunkru příslušníci demoniční skupiny s náložemi výbušnin, umístili je a odpálili. Zborcený beton pohřbil obránce a tak byl likvidován jeden bunkr za druhým. Před setněním oba pluky dosáhly linie stanovené pro den D. Stejně jako plukovník Nakagawa na Peleliu i major Goto obdržel od generálporučíka Inouého rozkaz neplýtvat silami při sebevraženém útoku ale snažit se klást odpor co nejdéle. Když Goto poznal, že Američané si skutečně vybrali k vyrodění severovýchodní pobřeží a na jižním pobřeží k výsadku nedojde, začal pod ochranou tmy stahovat své hlavní síly z jihu do severní části ostrova, kde pahorky a korálové hřebeny připomínaly, i když ve značně menším měřítku umur brogolský hřeben na Peléliu. Tady se chtěl Goto bránit do posledního muže. První noc na Angauru byla poznamenána obvyklými těžkostmi, provázejícími nasazení jednotek, nemajících předchozích zkušeností z bojů z džunglí tropických ostrovů. Přestože velení divize učinilo přísná opatření, aby zabránilo zbytečné a nebezpečné noční střelbě na neexistující cíle, stíny a neznámé zvuky způsobily, že se z různých míst ozývaly výstřely po celou noc. Před rozbřeskem však dosud imigrální nebezpečí dostalo konkrétní podobu. Na úseku 321. pluku posílená japonská rota zaútočila takovou silou, že vrhla američani o, něk, američani, o několik desítek metrů zpět. Krátce po 6. hodně raní byl japonský útok odražen, ale ti, kdo se domnívali, že se Japonci po prvním neúspěchu stáhnou, byli zakrátko vyvedeni z omilu. Major Go to přesně plnil pokyn generála Inového. nařizující podnikat nerozhodné protiútoky s předem připravených postavení s cílem zničit nepřítele za rozednění následujícího dne po vylodění. Přišel nový, se zuživou energií vedený úder, a na mnoha místech se rozpoutal nelítostný boj muže proti muži. Až přílet palubních letounů a posily rychle přisunuté do ohroženého sektoru prvního praporu 321. pluku přinutili zle dotírající Japonce k ústupu. Ještě jednou nad ránem zautočili, tentokrát v operačním prostoru 322. pluku, ale to už bylo v menším rozsahu. A když narazili na rozhodný odpor, brzy ustoupili. Generál Miller nařídil obnovit postu v 9 hodin 18. září. S podporou tanků se drala pěchota do nitra ostrova, ze severu 322. pluk a z východu 321. pluk. Krátce před polednem došlo na úseku druhého praporu 322. pluku k tragické události. Jedné z těch, které provázejí i ty nejlépe připravené operace a mnoho jich bylo zaznamenáno i ve válce v Tichomoří. Od moře se přihnalo šest stíhaček z palub doprovodných letadových lodí a zasypali postupující pěšáky pumami a palbou palubních zbraní. Než mohli vyhledat úkryt a než byl nálet odvolán, sedm jich bylo zabito a 46 zraněno. Pozdější vyšetřování neschledalo na straně pilotů vinu. Neštěstí zavinilo nepřesné vyznačení cílových oblastí. Když se velitel divize generál major Miller o rozsahu strát dozvěděl, kategoricky žádal, aby všechny další letecké útoky na Angaur byly zastaveny a rozhořčení pěšáci si dokonce vynutili odvolání leteckého pozorovatele přiděleného k druhému praporu. Ukázalo se také, že Japonci velmi rafinovaně využívali hluku působeného americkými letouny přelétávajícími nad oblasti bojů v Malé výšce. Jejich kulometčíci a odstřelovači zahajovali palbu právě v těchto okamžicích, čímž jednak stěžovali odhalení svých palebných stanovišť a jednak se jim mnohokrát podařilo vyvolat dojem, že americká pěchota je ostřelována vlastními letadly. Přes nepříjemnou zkušenost s chybně koordinovanou podporou ze vzduchu postup pokračoval. Ze zpráv, které obdržel během dne, nabil generálmajor Miller dojmu, že hlavní síly nepřátelské obrany zůstaly soustředěny v jižní části ostrova. Protože šlo o oblast, ve které měla být co nejrychleji zahájena výstavba letiště, přikázal, aby následujícího dne, to jest 19. září, oba pluky postupovaly k jihu, obsadili důležité středisko Saipan Village na západním pobřeží a rozdělili gotovy síly na dvě navzájem izolované části. S podporou středních tanků se v dopoledních hodinách 19. září podařilo dosáhnout Saipan Village bez větších problémů. Japonci se bránili jenom nekoordinovanou palbou. Americká pěchota, blížící se k západnímu pobřeží, sice narazila na řadu bunkrů, pevnůstek a opevnění, ale protože všechna tato obraná zařízení byla vybudována tak, aby mohla čelit útoku z moře, američané postupující z vnitrozemí je snadno likvidovali. Toho dne byl zajat první Japonec na Angauru. Pravorejským důstojníkům vypověděl, že převážná část původní angauské posádky byla již před nějakým časem stažena k ochraně Babeltaupu a na ostrově zůstalo jen něco přes tisíc císařských vojáků. Pro generála Millera to byla potěšující zpráva, neboť do té doby měl stále za to, že si bude muset poradit s dvojnásobně silným nepřítelem. 20. září pokračoval 321. pluk ve vyčišťování jižní části ostrova, zatímco 322. pluk vyrazil proti Japonci obsazeným pahorkům na severu. Ještě v dopoledních hodinách odeslal generálmajor Miller veliteli 3. výsadkového sboru generálmajoru Geigerovi hlášení. Všechen organizovaný odpor na Angauru ustal v 10.30. Ostrov je zabezpečen. Millera vedlo k tomuto prohlášení přesvědčení, že japonský velitel Goto již není schopen 81. divizi vážněji ohrozit. Celá jižní a střední část ostrova, včetně důležitého prostoru určeného k výstavbě letiště, byla v rukou američanů. Podle předběžného odhadu bylo zabito kolem 850 Japonců, a zpravodajské oddělení divize se domnívalo, že Goto už nemá k dispozici více než asi 350 vojáků, se kterým je izolován v severní části ostrova. V době, kdy Miller podával Geigerovi hlášení, netušil, že ve skutečnosti bylo do 20. září zabito necelých 600 nepřátelských vojáků, a k organizování obrany na severují Gótovi stále zůstává kolem 750. Stejně tak netušil, že jejich likvinace zaměstná celou plukovní bojovou skupinu a vyžádá si ještě měsíc tvrdých bojů. V severní hornaté části ostrova vybudovali Japonci systém obrany využívající obdobně jako na řadě jiných tichomorských ostrovů a atolů všechny možnosti skýtané členitým terénem vyhloubili jeskyně, vyčistili předpolí před palebnými postaveními a na skrytých terénu dominujících místech rozmístili kulomety, protitanková děla, minomety a ostřelovače. Protože téměř všechna tato postavení byla vyhloubena v podzemí, námořní dělostřelba, palba polních děl ani letecké útoky jim prakticky nemohly ublížit. Situaci útočící americké pěchoty stěžovalo i to, že tanky ji vzhledem k přírodním překážkám mohly poskytovat jen malou podporu a tak jenom rozhodné a odvážné výpady byly 100 udolat urputnou obranu ukrytého nepřítele. Navíc Japonci užívali bezdýmný a bezábleskový střelný prach, takže přesné určení palebných postavení jejich zbraní bylo i při největší pozornosti téměř nemožné. Stříleli jen když měli dobré vyhlídky na zásah a když obsluha jejich těžkých zbraní sama nemohla být nepřátelskou palbou ohrožena. Goto vytvořil z Pahorku a Řebenů na severu Angauru pevnost, jejíž dobývání si vynutilo mnohem více času a obětí než spojenecké velení vůbec předpokládalo. Protože taktická situace na Peléliu si vyžádala posílení první divize námořní pěchoty jednou plukovní bojovní skupinou z Angauru, úkol stéci Gótovu baštu připadl zbývající druhé plukovní bojové skupině. Více než měsíc se museli její vojáci plahočit, tvrdě bojovat a umírat na džunglí pokrytých korálových řebenech a útesech, než byl poslední japonský voják na Anguru zabit nebo zajat. Ve snaze zabrání zbytečnému krveprolévání spojenecké velení opakovaně vyzývalo tlampači a z letadel schazovanými letáky obránce, aby sležili zbraně a vzdali se. Výzvy obsahovaly tento text. Japonští vojáci, tento ostrov je obklíčen americkými silami a není od vás rozumné dál proti nám bojovat. Další odpor je beznadějný. Vaše komunikační a zásobovací cesty jsou přerušeny. Japonské námořnictvo je odtud daleko. Budete-li pokračovat v odporu, je jisté, že zemřete hladem a bombardováním zastavíte-li boj a přejdete okamžitě k nám, jeden za druhým, neozbrojení a s rukama nad hlavou, dostanete jídlo, oděv a lékařské ošetření. Zemřít za beznadějné situace není ani hrdinské, ani statečné. Je to jen zbytečná smrt. Přijďte jednotlivě, beze zbraní a se zdviženýma rukama. Dáváme vám následovalo stanovení času, neuposlechnili tuto výzvu, nezbývá nám než jediné řešení. Tyto výzvy však neměly u fanatizovaných Japonců očekávaný ohlas. Vzdali se pouze dva vojáci. Bylo zřejmé, že je nutno zvolit důraznější přesvědčovací metody. Den za dnem útočil 322. pluk 81. divize na postavení zoufale se bránícího nepřítele. Postup byl pomalý, některé dny se daly počítat jen na desítky metrů, ale kruh kolem Pahorku Ramuldo, kde bylo centrum japonské obrany, se stále zužoval. 14. října byla útočná fáze angaurské operace oficiálně prohlášena za skončenou zbývalo už jen zlikvidovat poslední izolované ohniska odporu. Major Goto úspěšně přežíval všechny americké útoky až do 19. října. Ten den byl zabit. Několik japonských vojáků se poté pokusilo uniknout nevyhnutelnému konci přeplaváním na Peleliu. Jeden z nich to málem dokázal, ale byl americkými hlídkami spozorován, když už téměř překonal 6 mil širokou úžinu dělící oba ostrovy, 21. října bylo zničeno poslední nepřátelské obrané postavení. Pak už zůstali jen jednotliví japonští vojáci, skrývající se v džungli, močálech a ve skalních slujích. Někteří z nich se v bezvýchodné situaci později vzdali, jiní zahynuli nebo byli zabiti. Ženisté, zatím pokračovali ve výstavbě letiště, zahájené už 20. září. První dopravní letoun mohl na Angouru přistát 15. října. O dva dny později byly dokončeny dvě dvoukilometrové vzletové dráhy a 21. října již z nového letiště vzlétlo k prvním bojovým úkolům 13 těžkých čtyřmotorových liberátorů. Vojáci 81. pěší divize nazývající se divoké kočky, podle divizní insignie spodobňující rozlobenou divokou kočku, vyšly z angaurské operace ze ctí, přestože šlo o jejich bojový křest. Získali cené zkušenosti, které jim zakrátko pomohly zvládnout ještě obtížnější úkoly, ještě je očekávali na Peléliu. V bojích na Angauru zahynulo 1338 Japonců a 59. jich bylo zajato. 81. divize měla 260 mrtvých, 1354 zraněných a 940 vojáků bylo dočasně vyřazeno nemocemi a vyčerpáním. V polovině měsíce září 1944 Výbor náčelníku štábu rozhodl urychlit průběh operací na Tichomorském válčišti. Výsledkem bylo, že 16. září obdržel velitel vyloďovacího svazu 3. loďstva viceadmirál Wilkinson rozkaz admirála Holzeje Holziho, co nejdříve obsadit silami, které měl k dispozici atol unity. Podle původního plánu operace Steelmate 2 měli ulity a ostrov Jap obsadit východní vysadkové síly, tvořené 7. a 96. pěší divizí 24. armádního sboru. Po zjištění, že na Japu se nachází silná japonská posádka, spojenecké velení od jeho obsazení ustoupilo, neboť došlo k závěru, že zisk by, by nebyl úměrný vynaloženému úsilí a pravděpodobným ztrátám. A 7. a 96. divize byly přirazeny k výsadkovým silám generála McArthura, připravujícím se k vylodění na Lajet. Za této situace mohl viceadmirál Wilkinson použít k útoku na ulity z pozemních jednotek, nacházejících se pod jeho kontrolou pouze 323. plukovní bojovou skupinu 81. divize, která v angaurské operaci tvořila divizní zálohu a vše nasvědčovalo tomu, že jejího nasazení ani na Angauru, ani na Peleliu nebude třeba. 17. září připluk Peléliu na palubě bitevní lodí New Jersey Admiral Halsey. Wilkinsův plán schválil a nařídil, aby vylodění na Ulity bylo provedeno dne 21. září. Útočná skupina pod velením kontradmirála Blendyho vyplula od Palavských ostrovů na východ k 360 mil vzdálenému ulity krátce po polední 19. září. Atol ulity je tvořen prstencem mnoha malých a několika větších ostrovů obepínajícím velikou lagunu, do níž z východní strany skýtají ideální věst Mugajský a Dovarguajský kanál. Japonci hned na začátku války zřídili na jednom z ostrovů rádiovou a meteorologickou stanici a v omezené míře používali lagonu jako kotviště pro své lodi a základnu pro hydroplány. Letiště na ulity nevybudovali. Jejich inženýři považovali ostrovy atolu za příliš malé, než aby na nich bylo možno zřídit vzletové dráhy. V polovině roku 1944 po několikrém ostřelování atolu loďmi tichoměstského lodstva přesunul japonské velení svou posádku na ostrov Jap a vycházelo z úvahy, že ulity nestojí za obranu a že nemůže být nepříteli k žádnému užitku. Američané neměli přesné informace o síle japonské posádky na ulity, proto prvním krokem, který učinil velitel útočné skupiny kontraadmirál Blendy poté, co se v ranních hodinách 21. září jeho lodí k atolu přiblížili, bylo vyslání průzkumu. Průzkum prováděný po dva dny na čtyřech ostrovech měl jednak zjistit od domorodců, zase na atolu nacházejí nepřátelští vojáci, a jednak vybrat nejvhodnější pláže k vyložení. Kromě několika japonských hrobů nebylo po nepříteli ani stopy, a domorodci potvrdili, že japonská posádka atol opustila už před dvěma měsíci. Vylodění na vybraných ostrovech proto proběhlo v naprostém klidu. Do 25. září byla dokončena i výkládka všech zásob a válečného materiálu. Tehož dne převzal další starost o atol od kontradmirála Blendyho, velitel předsunutých oblastí západního Tichomoří, viceadmirál John Hoover. Jeho úkolem bylo vytvořit z utility ulity strategickou základnu tichomorského loďstva a rekreační centrum k odpočinku spojeneckých vojsk, neboť atol Enivetok v Maršalových ostrovech, který tuto úlohu plnil za bojů v Marianách, byl nyní již daleko v týlu a nedostačoval. Hydrografická loď Summer okamžitě začala mapovat rozsáhlou lagunu, a čerstvě dorazivší prapor mořských včel zahájil výstavu uvitovacích, velitelských a všech dalších potřebných zařízení. Ostrov Falalop v severovýchodní části atolu byl vybrán k výstavbě letiště s 1200 metrů dlouhou hlavní vzletovou dráhou. Na vedlejším ostrově Asor byla vybudováno velitelství námořní základny, na ostrově Sorlen nemocnice se 100 lůžky a ostrov Mogmok se stal jedním z nejvýznamnějších rekreačních středisek v celém Tichomoří, kde mohlo odpočívat a nabírat síl současně až 20 tisíc spojeneckých vojáků. Podle japonské mapy, ukořistěné na obsazeném Saipanu, mohla ulitýská laguna pojmout na 300 lodí. Ale průzkum provedený lodí SAMR ukázal, že má více než dvojnásobnou kapacitu. V polovině března 1945, před zahájením okinavské operace, se tam schromáždilo 617 plavidel. A tak se v následujících měsících, v závěrečné fá fázi války v Tichomoří, stal ulitý jednou z nejvýznamnějších spojeneckých námořních základen na tomto válčišti. Letiště na Falalopu skýtalo kotvišti stíhací ochranu a odtud startující letouny neutralizovali i japonskou posádku na blízkém Japu. Navíc spolu s Angaurem, Apeléliu, Guamem, Tinianem a Saipanem v Marianách byl ulity součástí linie spojeneckých opěrných bodů, které v posledním roce války izolovaly neobsazené japonské základny ve středním a jižním Tichomoří.